Tak, čau. Dneska bych vám chtěl udělat past na Griefery. A k této pasti budeme potřebovat nějaký hezký blok, sticky piston, redstone torch, nějaký blok, který má hodnotu, TNT nebo lava block, nebo prostě nic, že spadne do díry, pressure play, kovové dveře, v případě páčku. Tak, jak začneme? Vykopeme si takto, kolik chcete, tu chodbu, takže x krát 3, jak je ta vaše velikost. A zde si naskládáme takto sticky pistonu. Zde si položíme cihly a vykopeme si hlubokou díru, kde by se hráč určitě zabil. Griefer určitě zabil. Já to dělám dokonale rovně, takže to nemůžu udělat moc hluboké, ale vy si to udělejte hlubší. Nebo si tam jednoduše dejte lávu, ale tím přijde to věc. Potom si uděláme něco takového podobného. A zde za pistony si navedeme redstone. A zde si jen pro orientaci vezmeme páčku. Zapneme si to a pistony máme v pohodě. Zde si položíme takto dveře. Dveře se tam sice rozbijou potom, ale my chceme tam mít procenta, že nespadne do díry. Takže přidáme kovové dveře. Nebo si tam dejte dřevěné, to je úplně jedno. Tak to si uděláme střechu. A zde si uděláme ještě jedno takové nadbytečné, kde už není piston a položíme si zde blok. Zde si dáme pressure, nebo nášlapnou desku, takto. A zde na spodní diamond block si položíme redstone torch. Redstone si vyvedeme takto. Ne, špatně. Musíme to navést k pistonu. Musíme to navést k tomu, kde jsou ty pistony. To znamená takto. No, zničíme si páčku. A past můžeme si tam dát potom ještě světlo. Světlo. A ukážu vám to, jak to bude fungovat. Půjde, teďka tam vidí diamond bloky, přijde, zničí první, nic, zničí druhý a propadne se do díry. Funguje to tím způsobem, že když zničí diamond block, tak zničí okruh, že tím, jak se to zničí, tak se zase na pistony a on spadne dolů. A takhle to můžeme několikrát opakovat. Potom si někde vedle, třeba v baráku, si uděláme takto vchod do té propasti, pak se vezmeme věci, co má u sebe. Ten Griefer. A zde si dveře vůbec nemusíte dávat v případě. Tak jo, to by bylo všechno, co bych vám dneska ukázal. Tak, čau.